Vítám všechny u výkladu karet k transformaci pro měsíc říjen roku 23. Pro toto období jsem vytáhla z karet Lindy Godmanové hvězdné karty, kartu číslo 23, Královská hvězda lva. V knize Lindy Godmanové se tady o této kartě píše: podle staré tradice je 23 mystickým číslem karmické odměny, hostinou plnou pokladů, připravenou pro toho, komu se dostalo tohoto požehnání. Takový člověk se smí bavit na impozantním dvorku královské hvězdy lva, kde na něho čekají koše plné příslibů a lásky. Váš pohár přetéká. Buďte si jisti, že když vládne lev, neexistuje žádná jiná vibrace dost silná na to, aby ho mohla vyzvat k boji a vyhrát, protože síla vznešeného krále lva je neporazitelná. Ti, kdo jsou natolik hloupí, že tuto nejmoudřejší, nejvznešenější kočičí šelmu na souboj vyzvou, budou brzy prosit o milost. Je nejvznešenějším spojencem. Královská hvězda lva přináší plody úspěchu a tímto královským požehnáním nic a nikdo nemůže odolat této nebeské vibraci. Takže Linda Godmanová má tady pro nás silnou nebeskou vibraci. Uvidíme dál, co přinášejí karty tarot magické přítomnosti v příběhu pro následující měsíc říjen. A mám tu dvorní karta Rytíř pohárů. Král čepelí, opět dvorní karta. 5 mincí, malá arkána. Velká arkána, 20, soud. A 5 velká arkána, velekněz. Takže tento měsíc je takový zvláštní, zvláště jeho závěr je silně připravený, silně jednoznačný a přináší takové věci, takové děje, které jsme v hloubi duše očekávali, které jsou připravené, na které jsme se dlouho připravovali. Měsíc začíná tady rytířem, krásným rytířem pohárů. Rytíř pohárů se tady usmívá, hraje na kytaru, tady vybírá i peníze. Někdo jej přehlíží, někdo se na něj podívá s důvěrou či nedůvěrou. A vlastně on je velice bezstarostný. On věří v to, co dělá, že skutečně ta jeho práce je úžasná, to, jak hraje, je kouzelné a vlastně celkem nečeká na to, jak se zachovají ostatní. Takže tato karta nás vybízí, abychom i my se položili s důvěrou do měsíce října a věřili ve svoji práci, ve svoje umění, v sebe. Do výkladu také připlul král čepelí. To je tady vážený muž, který vládne rozumem jako tady tím ostrým nože a vlastně tady má taky ta ostré pero a vlastně upozorňuje na takový jakoby protiklad toho rytíře pohárů. Ten král čepelí se naprosto opírá o fakta, naprosto se opírá o to, co jeho rozumové přednastavení schválí, co neschválí, co dovolí. Kdežto ten rytíř pohárů je naprosto uvolněný a čeká, co přijde od jeho bytosti. Král čepelí vše chce mít ve svých rukou a jedná pouze a čistě podle svého logického přednastavení. Takovýto souboj protikladů tak trošku probíhá v každém z nás. Tady je dívka, která tady vítězí na těch herních automatech, ale zároveň jsou tu také lidé,
kteří na to jen smutně hledí a mají pocit, že oni by nikdy nemohli takto vyhrát, že jsou nějak unavení, že jsou nějak znevýhodnění, že takto nemohou se účastnit toho jejího veselí. Jsou tady i docela smutní. A kartička 5 mincí nám tady říká, abychom nesmutnili, abychom důvěřovali jako rytíř pohárů ve své vnitřní vedení a že není tak nutné se opírat tady o ty fakta, o ten rozum, protože je to v něčem úplně jiném. Je to v tom vnitřním nastavení té bytosti. Jak ona se cítí, jestli ona se cítí šťastná a spokojená, nebo jestli se cítí jako nějaký outsider, který nemůže takto vyhrávat. A tady zakračuje velká arkána. Tady přichází velká arkána s tím konečným řešením tady těch všech situací a soubojů uvnitř nás samých. Oznamuje ten příchod tady tím troubením na trubku. Oznamuje ten příchod toho uvědomění, toho poznání, toho procitnutí, kdy není potřeba již nikoho posuzovat a odsuzovat, kdy je potřeba jít za tím svým vedením. Tady dívka má nějaké tetování, které jí ukazuje tu její cestu, ten její vývoj. A vlastně tady oznamuje zvuk trubky to konečné probuzení, to procitnutí tady těch nesmyslných úvah. A na závěr ještě tady máme 5, velkou arkánu velekněze. Velekněz je tu symbolizován mužem, který tady má vzadu za sebou různé symboly víry, různé knihy s těmi učenými poznatky, které používá taky ten král čepelí. Ale vlastně ten velekněz vládne ještě i jinými věcmi, než jen tou moudrostí těch knih. On ještě používá moudrost svého vnitřního srdce, moudrost svého nastavení, svého nastavení na to všeobjímající. Tady má ten hvězdný prach, moudrost na to všeobjímající vědění. Tady z něj vyzařuje krásné zlaté světlo, které jakoby symbolizuje tu otevřenost, nejen to přednastavení, ale také tu otevřenost všemu ostatnímu. A vlastně po tom procitnutí tady bude už záležet na nás. S tím veleknězem je tady možné úplně cokoliv. Tady je možná úplně jakákoliv situace. Cokoliv může přijít, když se budeme opírat tady o radu toho velekněze, který sídlí uvnitř každého z nás. No, takže královská, tady lev nás uvádí do královské hvězdy lva, do této komnaty plné příslibů. A ten příslib toho měsíce října se vlastně odehrává v tom, že tady nastává to veliké probuzení a potom podle nastavení každého z nás bude tady další pokračování. Ještě se zeptám strážců světla, který ze strážců světla má toto probuzení, toto silné probuzení, který má pod taktovkou, kdo nás povede v tomto silném měsíci probuzení. A mám tu kartičku Máří Magdaléna
učitelka probuzení. Máte se oč podělit. Následujte vnitřní volání, nenechte se zastavit. Takže na otázku, kdo má pod taktovkou to naše probuzení, tady vyšla kartička učitelka probuzení. Co bychom si mohli přát více než učitelku probuzení? Je zajímavé, že na té kartičce má Maří Magdaléna tady nějaký symbol na krku, podobný jako má tady dívka na kartě soud. Jinde v jiných tarotech se také nazývá tato karta probuzení. Nechám na každém z vás, ať zváží, co ty dva symboly pro něj znamenají, co pro něj tady ta vesika pisces, co tady pro něj znamená. Ale probuzení máme, učitelku Maří Magdalénu probuzení, takže máme to nejlepší, co bychom si mohli přát. Ještě se zeptám tady na toho velekněze, jakou dimenzi nám tady ten velekněz představuje z kartiček magické dimenze. A mám tu kartu probuzení, dávné vědění, vzpomínky, spojení. Takže i velekněz tady symbolizuje probuzení. Probuzení do toho, kdo jsme, jaké máme dávné vědění, jak jsme spojení a propojení, jeden s druhým, každý s každým. Takže i velekněz přináší tady to veliké silné období října se svým probuzením. Ještě se zeptám kartiček karty světla. Proč ten říjen takto ještě tady nás sužuje tou nevědomostí, tím outsiderem? Proč jsme ještě tady sužováni? Jsme ani nezamíchali. Proč jsme ještě sužováni tím outsiderem, těmi nízkými pocity? A mám tu kartičku. Důvěřuj své cestě. Co bys udělala, kdybys věděla, že jsi plně podporována? Takže podobně jako rytíř tady pohárů nás vyzývá k důvěře, tak i kartičky světla nás vyzývají důvěřuj své cestě. Co bys udělala, kdybys si věděla, že jsi plně podporována? Tato kartička nám vlastně ukazuje již dopředu tu plnou podporu, která se nám dostává tady po tom probuzení. Takže ten outsider je jen ta 5 mincí tady, jen proto, že vlastně není tady cítit ta plná podpora od okolí, sama sebe, kohokoliv. A vlastně, kdyby tito lidé ucítili, že jsou plně podporováni, jistě by neměli takovéto těžké pocity a bylo by vše úplně jinak. A ještě se na závěr zeptám, co nám přinese měsíc listopad, jaké přání se tady objeví v tom říjnu pro měsíc listopad. Jaké přání tady bude projeveno pro následující měsíc. A mám tu kartičku. Kdo nevěří v úspěch, nemůže být úspěšný. Aha. Takže kartičky, jak si správně přál, nás tady vybízejí věřit silně jako rytíř tady vody, věřit v ten úspěch, protože ta víra, ta důvěra vlastně, to vše, po čem toužíme, přináší. Takže takový úžasný měsíc probuzení.
s podporou tady té královské hvězdy lva, která nemůže vůbec být ničím poražena, protože je to největší síla. Takže se máme na co těšit. Jsem tomu velmi ráda. Děkuji za pozornost, děkuji za lajky a těším se na shledanou u dalšího videa. Na shledanou.